Nazdar všichni, pokud tady vůbec někdo je. Dneska to bude dost šílený, bude to tady jenom chvilkový stream, já fakticky hoďku budu hrát a pak si dát pauzu. No, původně jsem neměl v plánu hrát vůbec a pak jsem si říkal, že se trošku jako zrelaxuju, protože jsem dneska celý den na něčem makal a rozhodl jsem se, že je čas si chvilku odpočnout. Každopádně, myslel jsem, že navážeme na včerejšek a dáme si ten Donkey Kong Country. Jenomže vůbec nevím, jak fungují ty savey na SNESku a když jsem tam dneska tu cartridge vložil, tak jsem zjistil, že ten save je smazaný, takže to, čeho jsme včera dosáhli, je dneska pryč. Naštěstí to jsme nebyli tak daleko, takže se tam někdy příště dostanu znova, ale musím pokoumat, jak ty savey fungují, proč si to ten save nepamatuje, proč tam jsou prázdný data, jestli se tam něco jako pokazilo, nebo jestli se třeba nesmí vyndávat ta kazeta z konzole, nebo čím to bylo. Každopádně, když už mám to SNESko zapojený, tak u něj samozřejmě zůstanem a budeme pokračovat v tom řádění na Super Famicom Nintendo Mega Ultra Hyper dobrý 16-bitový konzoli a rozhodl jsem se, že si dám další hru, co tady mám ve sbírce, protože to je prostě povinnost a zároveň jsem ji nikdy pořádně nehrál a tou hrou jsou Super Ghosts and Goblins. Nebo někde to je taky Ghosts and Goals, nebo Ghosts and Goblins, teďka si nejsem jistý. Každopádně je to tato úžasně super mega hyper ultra debilně hardcore hra, kterou všichni hráči hrozně nenávidí a haněj, protože je strašně těžká. Díky bohu tato konzolová verze má na výběr víc obtížností, takže my začneme na easy, aby jsme se to vůbec nějakou naučili a potom někdy do budoucna to třeba zkusím na nějakou normální obtížnost. Mám tady i Famicomovou 8-bitovou verzi, takže si můžeme dát někdy i tu na porovnání. Ale dneska jedeme tenhle ten 16-bit. Ukazuju ještě jednou cartridge. No, myslím si, že na začáteční pocket to stačilo a jdu se pustit do hraní. Jinak čus rotačáku, jsem rád, že jsi tady, ahoj. Takže pouštíme tam retro gameplay. Vrážím cartridge do konzole a spouštím. Tak co dneska? A hele, dneska jsme naběhli na poprvé. Já chvilku vypnu zvuk, když tak rotačáku nebo někdo dostat tady, napište mi, jestli slyšíte zvuk z té hry, jestli to funguje. Zvuk OK, výborně. To je japonština, tam čte Shinjoujin Bokada. No, tak to je Shinjoujin Bokada. Ono tam je dokonce i nad tím něco napsaného, že samozřejmě oni mají ty slova trošku jiný, ale no nic není na tom, že to je furt ta samá proklatá hra, takže to bude dneska obrovská jízda. Jo, hele, Choma Kamura. Amaďamaďa, nebo jak oni to čtou, nevím, omlouvám se všem, kdo umí japonsky, já japonsky neumím. Dám si 9 životů, ať se aspoň někam dostanem, dám si nejlehčí obtížnost. Nebudu to dneska nějak hrotit, chci si odpočnout, ne se tady posrat vsteky u toho. A jdeme na to. Jak se jinak máte dneska, pánové? Co ty, rotačáku? Co ty, Viku? Co vy ostatní, co zatím nepíšete, ale určitě tu jste? Jak se dneska daří, přátelé? Fascinuje mě, jak se na tom SNESku toho nebáli oproti SZ, že dost často dělali takovýhle ty efekty toho zoomování těch pixelů, jak to vyzoomovali tak, až to bylo vlastně ošklivý, ale prostě neměli s tím absolutně žádný problém. Tak jo, tohle všechno nás čeká, jo, no tak myslím si, že jestli se dneska dostaneme do druhého nebo třetího kola, tak můžeme být rádi, ale jdu na to. Trošku je tady potrápíme. Než začnou trápit oni mě, nějaký double jump tam je jasný. Joj, tak tohle bylo hodně amatérský, já vím. Ty vole, kouzelník, jo. Já čekal tam něco na sebrání, on tam byl nějaký hajzl v tom. Jako co se týče té obtížnosti, tak ta hra fakt není jako absolutně vůbec kamarádská. A já si myslím, že i na tom easy budou chvíle, kdy dost slušně zapláču. Hele, pochodníčka. A jsem v prdeli. Aha.
Hezký, Viku, hezký. Nedivil bych se tomu. A vsadím se, že všichni budeme, jak to říct, všichni budeme hypoteticky cucat tenhle Babišův protiepidemický národní informační systém. Chápeš, proč jsem neřekl zkratku? Budeme tento systém doslova hltat. Až téměř polikat, řekl bych. Tohle není úplně jako dobrá zbraň na takovýhle nepřátele. Nejsem úplně spokojený z toho. Dobrý, za 200 bodů ty vole a... Buka ke s brinzou. Jo, taky jsem z toho překvapený, ale really je tam na snesku double jump. No, to je asi lepší tohle. Ta fakla byla taká nevyrovnaná. Ale... Hele lidi, chvíličku pauza, za chvilku jsem zpět. Musím se na chvilku vzdálit, jo?
Tak jo, jsem zpátky. Nazdar, Domčo, čau, čau. Ahoj. Koho tady ještě mám? Kdo neutek. Sorry za technický problémy, musel jsem se vzdálit. Hopla. Hele, oni mi dali lepší brnění, jo, tady. Ty vole, laserový meče, tak to se vůbec nevím, tam je. Tak ten týpek se tak hýbal vždycky. On byl vždycky to. Takový prostě šulda to. Za to radši mu okolo lepky, protože ten bok tam volebně otravuje a... Šul bez mozku. Jinak umět naší znělku je fajn. Je to jak Power Rangers, když někde uslyšíš, víš, co se bude dít. Tyjo, hele, zlaťák, jo. Tak to je ale hodně easy, protože to v tom normálu nemá šanci v prvním levelu chytit takovéhle věci. SNES verzia. Jo, ono je to úplně jedno, ono můžeš být těch brnění kolik chceš, ale jak do tebe narazili, tak jsi prostě v prdeli, jo? To jsem taky teda nevěděl o týře. Že na normál by mě ten blok už úplně rozsračkoval tady. What the fuck? Ty. Ahoj Ananas jinak, čau čau, vítej. Sorry, že jsem tě přehlíd předtím. Čau Irene teda, ještě jednou. Takže jdu od začátku hry, jo? Jo. Tak to mě bude hrozně bavit, to už vidím. Tyhle ty posraný pochodně, když mám, ty vole. To je spíš, vole, zbraň za trest, než za odměnu. I to, vole, hází jak... Fuck off, vole. Fakla, vole. No, hrozný, vole. Nechci tuhle vyfaklenou zbraň, vole. Někdo si někdo předplatil, něco předplatil, fucking Honza, ty jsi zdal předplatný, ježišmarja, ty jsi blázen, kámo. Stejně nám z toho předplatného ty jde asi žádná celá 0,1 dolaru, takže jsem se na to mohl kudy vysrat. Jinak nazdar, kámo, vítej tady. Tato hra mě způsobí psychický damage nějaký, bylo brzy. Tyjo lidi, vy se mi tady scházíte, to jsem dneska nečekal takovou účast. Ty vole, já nechci tuhle vykryplenou zbraň, já si snad dal moje reset, vole, konzole kvůli tomu. To je úplně největší hovnařina, co jsem mohl mít, vole. A děkuju Domčo, děkuju. Hej, já dávám reset, já nemůžu tam běhat s tou faklou, protože to je úplně... Fakla na fuck off. Bože, já Fortnite, kámo, Fortnite mě moc nebaví, tyjo. Někdy ho můžeme jako zkusit, ale... Domčo, ty jsi předplatila předplatný našeho channelu. Děkuju. Nemůžu teda říct, že jako... Jo, hele, takhle, my s tom předplatným máme fakt takový podmínky, že v případě, že nám pošlete na... donaty 20 korun, tak z toho máme úplně stejný peníze, jak z toho předplatného. Takže pokud chcete podpořit nás, tak spíš nám pošlete nějakých 20 korun donate. Bez mozek poslal, kdo jste se zbláznili dneska, co s váma je. Hype train přijíždí, co?
No vole, jako já umřu, vole, dobrý, no tak. Mě tady zásobíte kešema, vole, já kvůli tomu umírám, no, fakt dobrý. Fakt dobrý, jako, fakt díky. To jste mi děláte schválně, jako, nebo? Si domluvili, jako, hele, pošle mu předplatný, ten blbec to zkazí? Hype, hype, děkuju, děkuju, díky moc všem, co to tady takhle hypujete, rozjíždíte. Já nevím, co to je ten hype train, ale vím, že brzo umřu. Nevím, jestli jste mě přišli trolit, nebo co se to děje. Ale děkuju, děkuju moc krát. Díky všem, díky, díky. Hele, tak já se jdu pokusit někam dostat, jo? Takže já tady budu, chci slyšet to cinkání peněz, to je ono, posílejte to sem. Musím stát stlumit noťas, protože mi to tady úplně šíleně řve, každá koruna, co budu dát před každý byt. Takže já si to trošku potlumím a... Já hlavně nevím, mě tam naběh ten hype train a já přes něj nevidím chat, vůbec nevím, jako jak to mám zminimalizovat, nebo... Co s tím mám udělat, abych se toho zbavil? Jedno. Vole! Tady děsná hra. Fakt jako no mercy. Já si říkám, nejedu to na ten normál, já tam potřebuji to easy, jinak já se dostanu fakt nikam. Jak se máte chat? Chat se má asi rozdavačně dneska to vypadá, čověče. Ne, fakt to jedu na easy a fakt tento hrál jak mameluk, ty vole. Ty vole, Honza poslal nějaký prachy, díky Honzo, díky. I s nějakým gifem to tam přistálo, děkuju, děkuju, děkuju. Tak, pouštím hru ještě jednou, jo, budu se tvářit jako ten profesionální streamer, že z toho vůbec nejsem rozhozený, protože to, že nám posláte prachy, je přece normální a v pořádku, že jo, takže vůbec nebudu z toho se usmívat tady jak šulin a mít radost. Ale teď je na čase hrát. Ne, já jsem si, vole, teď zase nestavní přehodil ovládání a hraje mi to jinak, vole. A tak ještě jeden restart teda. Ještě jednou reset, doufám, že už naposledy. Hype train máme furt level 1. Nevím, co to znamená, ale počkej, třeba jump mit Bčkem a Y a po případě Ačku střílet. To by šlo, to se mi zamlouvá. Tyjo, hele, hype train 97%. Nevím, co znamená, ale máme 97% nějakýho hype trainu. Hype, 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 OK. Dalších 123 vťáků, hele, máme 100%. Díky, díky, nevím, co to znamená, čeho jsme tím docílili, ale... Kdo chce dělat průvočí? Já vůbec nevím, co se děje teď, vůbec, ale... Co to? A je ten level 2. VTF. Nerozumím tomu, co momentálně děláte, ale děkuju vám za to. Díky moc, ať je to, co je to, tak asi to bude něco prospěšného pro ten náš channel. To z toho vážím. A teďka se jdu dostat, vole, aspoň nějakýmu, vole, checkpointu nebo něčemu. Rejne, ty bys to mohl vidět, kde je v té hře nějaký checkpoint. Je tady něco takovýho? Jo, takže jsem si zase vzal... Proč jsem si vzal tu pochodeň, vole? Jak Honzo, jak jsi spal na ten Fortnite, nechceš, člověče, chlape, spíš dát to? Spíš dát třeba Warzone? Ten bych dal spíš, když už něco jako onlineovýho. Vole!
díky za ty byty a za ty koruny, co dneska přišly, moc mi to dělá radost, díky. Vážím si toho, i když nevím co. On mě fakt to líznul ten pes. Fakla. To je špatný. A jsou znova, vole, já se týře nikam nedostanu, já tam normálně snad dám, kvůli mám něco jinýho, vole. Hlavně, že mám zase tuhle kutěky. Nejlepší zbraň ever, vole. Fakla, co lítá po zemi. Cuphead, tak jestli jdou hrát online, tak nemám problém. A jestli nejdou online, tak klidně můžeš někdy dovalit sem a dáme je ve dvou spolu tady. Není problém, určitě. V té jsme se domluvili, že spolu něco zapaříme už do víkdy, víš? Takže můžeme klidně něco spáchat. Ne, prostě nemožný, vole. S touhle zbraní něco zabít, vole, to je úplně... Madafakla. 10 sledujících jinak, díky všem, co jste tady, doufám, že vás to baví, i když teda hraju jako úplnej lempl dneska. Já teda jsem nikdy tuhle hru asi nehrál líp jak lempl. Všechny moje pokusy dopadly vždycky podobně. Rychle, než to začne blít ty šutry tady. Ty vole, tohle je šílený. Must have, jo, to je ono. What the fuck? What the fuck, ty vole, to ze mě udělal mimino, viděli jste to? Kurva, tam lítají nějaký ty hypy, vole, od vás, díky 100%, nevím, co jsme tím dokázali, ale děkuju všem, díky moc. Díky dárku bez mozek jsme dostali 2 emotikony. Děkuji za emotikony. Teď jsem ti nějak očividně asi poděkoval. Já tomu nerozumím, já vůbec nevím, co se děje, lidi. Co jste to? Já tě ostříhám a zastreamujem to, jo? To by šlo. Vůbec nevím, co se tu děje. Vůbec hlavně. A Domča něco poslala, díky Domčo, neblázněte lidi, co se to s váma stalo, jste se rozhodli, že dneska vyděláme na toho PlayStationa, nebo co? Já musím někde nastavit ty vole zmenšení chatu, protože já absolutně nevidím, co se v tom chatu děje, jak mám ty velký písmena, tak mu to zobrazuje i ten hype train prostě přes 80% toho okna. A absolutně se nechytám jako potom na to, co se tady... Jo, tohle už by mohlo být lepší. No tak jo, tak sice na to nevidím pořád na ten chat, ale vidím víc práv než jednu, takže dobrý. Tak jo, a teď mi povězte radši, jak se dneska máte. Jo, takže... Ty vole. Ta hra je fakt crazy, tohle je jízda. Škevle mě tam kousla do prdele, vole. Máš tady víc než Jix. A jo, tak ono Jožkovi to pak vždycky jaký chodí, on tam pak vždycky nahází třeba, nebo nahází, jako většinou pak koukám, když tam je deal, tak... tak jako tam má třeba 30 sledujících. Slušnej shitfest? Od pátku zase bez práce, no hele, já si myslím, že na tom budu podobně, pochybuju, že by. Co se to zastalo? Bezmozek daroval 10x předplatné. Ty bo, ty jsi daroval lidem předplatný. Ty seš boží.
Takže Bezmozek vám právě daroval předplatný na náš channel, takže... Já jsem dostal nějaký emotikony. Děkuji, děkuji za ty emotikony, i když nevím absolutně. Vortex hraje si něco předplatil, jeho chyba. OK, Vortexy. Já vůbec nevím, co se tady na tom chatu dneska děje s váma, ale díky moc. Big from Fallout si něco předplatil. I don't understand, ale OK. Tak jo, jdem se snažit dostat zase o kus dál, ale to se opakujeme. Já už bych rád tyhle prošel aspoň první level, prostě akci věc, co je dál v té hře. Zatím to je jak nějaký nekonečný vražděníčko. Jo, to jste si nepředplatili, to je jakoby od kata to předplatný, jo, vám tam jako to hlásí, teďka těch 10 lidí postupně. Okay. Hele, tady už jsem fakt byl. Jo, počkej, mě zabila ta škeble, teď já to jdu znova, ty vole. Ah, fuckla. Hele, víte co? Já jsem hrozně rád, že jste tady, ale prostě tady v té hře se tímhletím způsobem jako fakticky nikam nemám šanci dostat, takže já to přepnu na nějakou jinou hru, co trošku znám, ať se někam dostaneme, protože dokud mi tady od vás budou lítat ty byty a předplatný a nevím co všechno a zasypáváte mi tady prachama, tak dokud to tady bude takhle lítat, tak já nemám šanci v téhle hře se absolutně někam dostat. Ale víte co? Maria nemůžu, kámo, já tady nemám zapojený Nesko, ale Snesko. A navíc toho Maria bych asi dopadl úplně stejně, tyjo. Takže já to takhle přehodím ještě na full screen, ale víte co, udláme to jinak. Vydržte mi momentek. Někdo nás začal followovat? Slayer Frost, ahoj, díky za tvůj follow, doufám, že to tady bude bavit. Emulátory nejedu, kámo. Frost. Čau. Co blázníte všichni? Nechte toho, nebo budu plakat. Jsem z vás v rozpacích. Jinak díky teda všem, co jsou tady, díky všem, co jsou aktivní, díky všem, co mě tady zásobujou bytama, prachama, já nevím, jakýma ještě šilenostma, fakt díky moc. Bezmozek vám tam daroval nějaký předplatný, kdybyste to někdo nevěděl, tak Bezmozek je kat, což je ten člověk, co tady sedává se mnou, takže za to můžete poděkovat jemu. Plakat nebudu, Péťo, takovou rozčas neudělám, ale nechám vám volbu, nechám to teda Bezmozkovi, Domče, a nebo víte co, dám vám všem šanci, kdo jste teďka na chatu, tak vyberte, co budeme hrát. Final Fight 1, já jsem pro něj, protože tam jsem schopný se i někam dostat. Konzolová verze je to jiný než ta arkádovka, co znáte, takže Final Fight 1. Battletoads in Battlemaniacs, ty moc neznám, ale určitě se dostaneme dál než v tom, co jsme teďka hráli. A poslední, Batman Returns. Což je úplně jiná hra, než to, co znáte třeba na SNES, nebo na NESku, nebo na SEDZE, prostě ten Batman je tady úplně jiný. Takže zatím máme dva lidi pro Batmana. Počkám, co tam ještě napíše Bezmozek. Bezmozek ze Final Fight, to jsem čekal. Vic chce Final Fight. Úspěšný hype train, OK. Děkujem.
Huhu. Díky, díky moc. 2431 bitů a 12 předplatných jsme získali tím, jo. Lidi, co, kolik vás to stálo? Vy jste blázni? Co se s váma? Nevím, proč jste to udělali, ale OK. Vzdal jsem je, protože oni mě tady bombardují tím hype trainem a to já vůbec nevím, co to je, mě to tady cinká, nevím to a nemůžu se soustředit. Ale asi se k tomu pak ještě vrátím. Mě to stálo jídlo do února, proč jsi to udělal, proč to děláš? Final Fight. Hele, máme tady dost Final Fightů, máme tady dost Batmanů. Takže já to asi hodím v oboje. Ale nevím teda v jakým pořadí. Začneme tím Batmanem, toho za stolik neznám. Tam si myslím, že vypadnu mnohem dřív, jinak teda ještě jednou ho ukazuju, jo. Batman na SNESko. Díky vám si budu moct koupit i druhý díl. A jdeme na to. Oh yeah. Nazdar Martinezi, čau čau. Vlastně ahoj všichni. Zeptám se, kdo je tady ještě? Mám tady někoho, kdo jako nemluví s náma, ale je tu někde? Halo, halo. Tada, a hra nefunguje. Dobrý, jdeme na Final Fight. Ne, kecám. Nazdar Fligo, čau čau kámo, čau čau. A hele, už jede. Takže jdeme drtit ulice Gadhemu. Jinak další povedená beatem a popka od Konami to je. Hele, jsou tady i lidi, co to neprofoukávají, ale lížou. Že jo, Rejne? Ananas je tu, no jo, to jsem rád, že jste tady. Jsem rád, že jste tady, kamarádi. Jinak tato hra je vážně provázaná reálně s tím filmem, co vyšel tenkrát v té době, takže když jste viděli film Návrat Batmana, tak tato hra má co dočinění s tou kinematografickým skvostem. Nějak čau, Poltergeiste. Tak co, jdeme na to? Asi můžem, co? Tam je i ten soundtrack z toho původního Batmana, to je super. Užijte si to intro. To je Danny DeVito! Tak jo. Teďka nevím, v tomhletom Batmanu vyhrál Keaton ještě? Já si vůbec teď nejsem jistý, abych vám pravdu řekl. Přepisy kategorie, to bych mohl. Jinak určitě vykusoval asi Michael Keaton a Christian Bale jsou nejlepší Batmani. Číča, ta si myslím, že mě tenkrát zabila, když jsem to hrál naposled.
Já upozorňuju taky, hra, co jsem nikdy nedohrál na tom Slezsku, jsem totiž těch her dost jako jeden čas sbíral, ale neměl jsem pak už moc čas je hrát, takže až teď přišel ten čas je hrát. Tak, intro už přeskočíme, protože už to je fakt nadlouho. Necháme si normální level, normální životy, nebudem srabit tentokrát. Special je Y plus B, jo. A nedá se dát na jedno tlačítko, Y, B a X nedá. Nedá, protože má těch funkcí hodně, koukám. Dá se dát na Ačko. Ne, necháme to normálně, jak to má být. Na to přijdem. Tento měsíc si neposlal like na kanál. Co to znamená like? Like na kanál. Jakože se nám nedal unfollow a znova follow, nebo... No a jak se teda máte? Kdo mi napíše, jak se má jako první, tak ode mě vyhraje zmínění jeho jména ve streamu. Ale už je tam Keaton, no jo. Valíme na to, hele. Jde to. Tak co, Viku, jak se těšíš na otevření kin? Všechno to krásně funguje teďka. Tak jo, to ten Batman je úplně superový, mám moc rád tuhle hru. Takovej ty 16-bitový beatmapovky většinou nebyly moc rychlý a ten Batman je fakt jakože svižnej. Opět prostě, jak jsem říkal minule na ty beatmapovky, určitě nejlepší společnosti Konami a Capcom. Tam prostě ty fakt chilly neuvěřitelným způsobem. Ananas je unavenej. Ne, můžeš být unavenej. Je přece pondělí 10 večer. Já mě začal víkend, no, já jsem celý víkend makal a teď jsem 4 dny doma, takže... Ale taky musím ráno brzo vstávat, protože tady máme zítra nějaký jako... jednání a takový věci, takže... A bez mozek si prdel nedělá. Je to cocaine cowboy. Kurva, jakou on má helmu. Štýlovou, hele, šup. Kopačka na tlamu, ta to vždycky jistí. Jaj. Takže když po tobě hází raketomet, tak ho musíš trefit betarangem do ksichtu, OK. Ty jsi šparchant, vole. No jinak, Rejne, pokud tady ještě seš, hrál si nesovou verzi téhle hry? Seš ten osmibiťák? Jestli ne, tak si jí sežen, je superová. Tebe budou mít za buchví, co jo, ty chudáčku. Hele, já taky jsem si říkal, že vypadá, jak z toho Marsu točí úplně. Přesně to samý mě napadlo, když jsem toho Parkanta viděl, jo. On má nějakou jako lepkoidní helmu, ale... Wow. Ty s těma raketomatema... Jo, počkej, tady je ten vizuální efekt, že je můžeš vzít a jebnout je do té výlohy. Rozbit s nima sklo. Jdeš spát, ananasy, tak ahoj, měj se hezky, čau. Máš to prejděné? Jinak, kdo potom nevíte, co dělat, až já to tady utnu, tak se mrkněte na Rainův channel, ten týpek hraje nějaký jakože hardkorový nevydaný levely z Maria a je to prostě šílený, takže koho zajímá Mario a ty šílenosti, co... tam jsou skoro nemožný, tak se mrkněte potom na Rainův channel. Kecám, vole, o Rainově channelu, ale jak je tady vyfaklili, týci.
Kdo je Rain? Bez mozek to asi pod tou jeho dávkou koksu zapomněl. Dobrá. Akceli, ahoj Stando, jak se vede? Co je nového? Zlíčko nechci brát, ale já se bojím, že mi stejně jak zmizí, když toto. Jeden marťánek pryč, druhý marťánek bude za chvilku. Hotovo. Tak to už jsem si nestihl teda. Jo, a teď vlastně přichází ta změna gameplay, kdy se to vlastně v té 3Dčkové mátičky proměnilo ve 2D střílečku, že on vlastně ani nemlátí, ale hází ty betarangy a místo chození dolů nahoru, tak si prostě kleká a skáče. Nohy uchozený u samý řitě, tak to je ještě v pohodě, hele. Tady na Pardubicku má jedna paní ruku pryč od tygra. Takže v 55 letech jí napadlo, že když je tygr v kleci, tak je dobrý nápad si ho pohladit, ty vole. Takže buchty přeskakovat, ok. Víte, jak jsem říkal, že se mi líbí, jak je ta hra svižná, tak teď musím říct, že úplný plus to vždycky taky není, teda. Je to tak svižný, že dostávám na prdel. Jak mám tohle parchanta vole přeskakovat. On hlavně něčím ten Batman uměl i jako houpat se na... Aha. Jo, jenže jak to mám vyzkoušet, když ty idioti mě skoro nenechají. Ne, to není možný, břečo, že by ses nedostal sem, teď to bylo zatím. Jo, to ten týpek je fakt taky fucker docela. Jako WTF, ty vole. Absolutně nevím, hlavně mu neubývají životy. Nerozumím tomu, co se po mně tady chce vůbec. Tam bude jako nějaká asi strategie v něm, ale ty vole, ta hra je tak rychlá, že já prostě... nestíhám, vole... Jak jsem říkal, tohle bude rychlý. Na čem to hraju? Hraju to kamaráde na originální konzoli samozřejmě. Jedu Super Nintendo alias Famicom. A myslím si, že brzo dohraju, protože tyjo, to co se mi teďka děje je úplně šílený. Vůbec nevím jak se mám jako dostat za toho frajera. Jinak je vás tady 14, za což vám moc krát děkuji. Doufám, že vás ten stream bude dále bavit. A pokud je tu někdo novej, ať nezapomene dát follow, aby mu to nepřišel. Daroval předplatné. Myslím si, že Honza bude určitě rád.
Au. Hej, já fakt nevím, co s ním, s tím týpkem. Arcade Ray moje první. Jinak ahoj Arcade Ray, vítej. Video capture dělám přes... nevím, co je zkrátka OSSC teda, ale dělám to přes ten Razer, co jsi mi tenkrát poradil ty. A streamuju přes Streamlabs, Streamlabs OBS, takový to vylepšený OBS. Jo, že můžu poděkovat, takže děkuji. A pokračuji. Hej, tak tohohle frajera fakticky tady nedostanu úplně. Jako on ten Batman se kreje, jo, něčím, ale... Já, když se kreje, ono mě narazí, tak prostě dostávám čoudel. Nevím, co s tím frajerem mám dělat a jsem z toho už poměrně nasranej, abych vám řekl pravdu, protože já jsem mu ještě neudělal, vole, ani jeden, jako, damage. No, on tady se mnou vytírá prdel, ale jako hrozným způsobem. Teď mu začnu bývat životy, To už je trošku pozdě, vole. Bych ho mohl ještě. Ne, prostě ty vole, ten tam lítá jak hopík, vole, a... Ne. Tohle to budu muset nějak potrénovat někdy, ty vole, protože... Protože... Na PayPal se prachy posílat nedají. Proč se nedají prachy posílat na PayPal, Fligo, prosím tě, to by mě docela zajímalo. Jinak s tím předplatným máš samozřejmě pravdu, no ale ono třeba uvidíme, Kat vlastně daroval to předplatný 10 lidem dneska, takže třeba nám jako zlepší podmínky díky tomu, že těch předplatitelů máme tolik teďka, jo, třeba to bude nějaký jako lepší, už uvidíme. Každopádně moc krát děkuji Domče, fucking Honzovi a Katovi za to, co jste tady udělali s těma donatama, s tím předplatným a s těma všema věcma kolem, bylo to super. Ten hype train, nevím vůbec, co to je, ale očividně to jako k něčemu fungovalo, protože mi to tady hlásí, že mám k dispozici nějaký nový emotikony a takovýhle blbosti, takže hnedka, jak bude chvíle, tak to půjdu otestovat. Ty šašci mě prostě... Hele, tak to je chyba u tebe, protože přes ten PayPal nám ještě před chvilkou posílal prachy fucking Honza a Domča nám tam taky posílal, takže to máš ty tam nějaký fail, nějakou chybku. Je to 20 minut zpátky, co nám to posílali a úplně nemá problema. Jde to i přímo přes kartu na ten PayPal to poslat, že jo? Určitě, já si taky myslím, nebo jako myslím. Tak. Co mám s tím, vole, hovadem pitomým, vole, dělat? To mi někdo řekněte, protože já tomu fakt nerozumím, vole. On tam, vole, bude skákat jak, vole, podělaný ho pík, vole, a... Já prostě no damage, vole, a moc tady se mnou vytírá prdel ten týpek. Jako fakt really, absolutně nevím, co se po mně chce, vole, abych dělal při tomhletom, vole, souboji s tímhletím frajerem. Fuck me, ty vole, fakt jako, že tohle to... Aha, Poltergeist, děkuju za další byťáky, díky. Teď ho musím, vole... Jako dostal jsem ho, ale... Prostě wow, to bylo... Jako no damage bych to chtěl vidět, jak to někdo dělá tohle. O tom žádná. Selina Kylová, naše milovaná Catwoman. Skočí jako podejít, furt házet, no jasný, no, ale prostě on tam skáče tak jako, že on se odráží od té zdi a v zásadě si tam se mnou vytíral docela prdel, no, když to tak řeknu na plnou hubu.
Burn, baby, burn. All right. Je to voláké čudné. Kate, ty jsi, vole, taky voláké šulínský. Vždycky ty hovada tady z Batmanu je. Batman poslal další byty. Ty vole, já už mám bytu díky tobě, kámo, to je minimálně 32 byt. To je konzole nadupaná, hele. Mám kde bytlet, to jo. Arcade, myslím si, že tentokrát Batman dopadne hodně špatně, protože vážně tuhle tu hru nemám jako vůbec najetou a to jsem třeba myslel, že mám sebrat a to byla nějaká bomba. Přesně to jsou ty věci, co mě budou způsobovat obrovský damage. A hlavně nevím doteďka, jak se používá ten hák. Ale graficky je super, tahle ta 16-bitovka jako na Segu je tenhle ten Return of Batman hrozná kravina, ta hra se mi hrozně nelíbí a SNESko prostě udělalo úplně jinou tu hru a je superová. No teda Konami celkově mělo ve zvyku, že když dělalo nějakou hru, tak úplně jiná byla arkádová hra, úplně jiná byla Segová hra a úplně jiná byla SNESová, po případě Famicomová hra. Jo, že vlastně, když se páče toho 8-bitového Batmana, tak to není prostě port, ta hra je úplně jiná, úplně rozdíl. Stejně tak, ale krajíme se arkádový Batman Returns je, vím, že nějaký Batmani jako jsou, ale určitě ta hra nevypadá takhle. To Konami vážně si na těchto těch jako věcech dávalo záležit, že vlastně to samý, jak jsme minule hráli ty Sunset Riders, tak prostě na tu Mega Drive vypadaly úplně totálně absolutně jinak, než jak vypadají ty arkádový. Je to prostě jiná hra. To samý Želvy Ninja, prostě na Segu Hyperstone Haste, arkádový Turtles in Time a ve finále jako zjistíte, že ty postavičky těch želváků jsou stejný, bossové tam jsou stejný, hudba tam je stejná, ale jinak ta hra je jiná, jsou to prostě jiný levely, jiný backgroundy, je to prostě jako jiná hra, což se mi teda hrozně líbí, protože když zjistíte, že nějaká hra od Konami, tak většinou pak zjistíte, že máte tu hru šanci si zahrát minimálně třikrát. K čemu je ten byt dobrý? Ten byt je 1 cent. Takže 100 bitů je tuším dolar? Jako byste mě poslali, takže tak. Je to takový, když lidi nechtějí poslat donaty, nechtějí poslat prostě 50, 100 koruny a to, tak vlastně mají ty byty a můžete takhle sfandit těma drobáčkama. A ve skleničce hezký cingajt. To skleničku já tady teda nemám nastavenou, protože nevím, jak se to nastavuje, ale... Kam Fligo posílá screen na Discord? Jinak, kdo není na našem Discordu, tak se určitě přejte do skupiny, pokud s náma chcete být v kontaktu a povídat si. Odkaz najdete dole pod tímhletím channelem, jsou tam ty buttony, najdete tam i náš Facebook, Instagram a další kontakty, sociální sítě a tak dále, takže... Hele, jsme někde dál. Ty beatemapový části mě jdou, protože jsem starý beatemak, ale tohle to bude zase obrovský průser. Já nevím, jako k čemu mi tohle je, proč se prostě on to zmáčknu a můžu to držet, můžu to cvakat, můžu s tím dělat, co chci, ale ten frajer prostě... okamžitě jako ukončí. Au. To je specka tohle, ty vole. Ne. Fakt nevím, čemu to je ten trik. Jo, dvakrát, když tam je něco, ale on se teda jako někde chytí, někde ne, no.
Wow. Pořádná redukce životů. A endefinito, konečná. Game over. Hele, myslím si, že z Batmana tohoto dneska stačilo. Dáme si trénink pořádný někdy příště a teďka dám pauzičku, dojdu se vyčůrat a vrátíme se, dáme si ještě Final Fight, jo? Protože já to pak budu chtít nějakou už ukončit ten stream, tak ať si stihneme ještě něco zahrát pořádně. Hned jsem tady, lidi, jo? Tak jo, kamarádi, jsem zpátky, doufám, že jste mi neutekli nikdo. Poslední štace dnešního večera bude teda taková ta třešnička nakonec, kterou si napsalo asi nejvíc z vás, že chcete vidět.
Bude to nintendácká verze téhle úžasné hry od Capcomu Final Fight. Není to arkádová verze, připomínám, ta hra je jiná. Hlavně je jiná v tom, že kdo znáte arkádový Final Fight, tak ten byl pro dva hráče, teda ten Final Fight je jenom pro jednoho hráče. Zároveň tam není na výběr guy, nevím. Lidi na ten port hrozně nadávali, že neměl úspěch. Já totiž nevím, proč to tak jako Nintendo udělalo, že vlastně v té době už vycházely hry, prostě jako bylo Streets of Rage nebo prostě nějaký Blades of Vengeance, prostě vycházely normálně na konzole mlátičky pro dva, Knights of the Round a tak dále a tak dále. Ale z nějakého důvodu se Capcom rozhodl, že prostě konzolový Final Fight bude jenom pro jednoho hráče a zároveň, že z té hry odstranějí gáje, což je taková další zvláštnost. Tahle ta hra na konzole vyšla dvakrát, jedno je normální Final Fight, na který teďka koukáte, a pak vyšel ještě Final Fight Guy, se to jmenovalo vyloženě, a tam zase místo Codyho jste si mohli vybrat jenom toho gáje. Důvod nechápu, ale... No tak prostě hrajeme beat'em up Viku, takže ten Streets of Rage se k tomu váže, tak sorry, já teda místo Streets of Rage, co tady mám za beat'em upy. Mám tady třeba Battletoads, takže já od teďka, když budeme mluvit o beat'em upách, tak místo Streets of Rage budu zmiňovat teda Battletoads, jo? Jestli budeš spokojenější, jestli ho pomůže, tak prostě... Enjoy. A řekl to znovu, ano. Takže počkej, vy hrajete takovouhle hru, stáváte panáka, když já řeknu Streets of Rage. Streets of Rage, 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 Streets of Rage. Teď si všichni, vole, vychlastejte flašku a pak běžte a pošlete mi nějaký donate. Proč ne? Tak jo, přepínám to a... jdeme na to. Jinak jdeme tady japonskou verzi samozřejmě. Severní Koreju, nebo se uťukneš o pár nul, viď? Unesli Jessiku. Hagar je starosta Metro City, je to zároveň otec Jessiky a je pěkně nasranej, takže se rozhodne, že půjde vyčistit Mad Gear Gang, nebo spíš půjde vyčistit Metro City od Mad Gear Gangu a pomůžou mu s tím týpci Cody a jo, počkej, Guy tady vlastně není, takže jenom Cody. Jdeme na to. Oh yeah. Kja! Jo, vidíte, prostě Guy zmizel z konzolové verze. Jinak tady o té hře připravuju článek, protože je to asi nejportovanější hra na světě. To je snad jediná hra, co vyšla na Sega Saturn, Sega Mega CD, vyšla na SNESko, vyšel Mighty Final Fight na NESko, což byla měla být jako parafráze na to. Ta hra vyšla na Game Boy Advance, vyšla na Amigu, vyšla na Atarko. Myslím tam na Atarko, nejsem si teďka jistý, abych nekecal. Na Amigu prostě vyšla. Vyšel port na PlayStation 2, vyšel port na PlayStation 3, vyšla kompilace na PlayStation 4. Tohle je asi nejvíc portovaná hra na planetě, reálně. To ani těch Street Fighter tolik nevydali jako těch Final Fightů. Takže už je spoustu změn oproti těm z vás, co znají tu arkádovou verzi, protože tady už ty fraje železou jinak ze dveří, že jo? Ještě koukám, že vám to tady můžu trošku takhle udělat uživatelsky přívětivější, protože ta hra je dost ve okýnku. Uno momento. Takhle si to tady roztáhneme. Tak, a můžeme pokračovat. Jo, ještě Doom teda. Doom je taky disportovaný, no. Ale je, člověče, teď jde o to, jestli má víc oficiálních portů, jo. Protože spousta těch portů byla homebrew na nějaký jako hacknutý konzole, ale myslím si, že Dooma třeba na PlayStation 2 neseženeš. Ofiko. Ani na PlayStation 3. Ten Final Fight jako vyloženě Capcom ho vydává Origo snad na všechny konzole planety. A teďka, co mě teda
hrozně nadchlo, co mě teda hrozně nadchlo, tak tato hra, nebo Capcom omylem líknul nějaký jako jejich plány do budoucna a vím, že tam byl napsaný Final Fight remake, že plánuju na rok 2021, takže se asi dočkáme nějakýho novýho Final Fightu, na to jsem zvědavej. Na půl joke, jasný, chápu. To byla první hra na VR. No jasný, hra se jmenuje Final Fight, ale vole, dobojováno nebylo ani po 5 dílech té hry. Budou běhat. Zvláštní je, že na to, jak ten arkádový Final Fight absolutně neumím, tak tohle ten mi naopak docela jde, si myslím. Klidně nám tady Stando se trošku rozepiš o tom VR-ku z 97. To mě zajímá. Slyšíte soundtrack z té hry v pohodě? Není to moc tichý? Kdybych měl něco třeba zesílit nebo to, tak mi dejte vědět, jo? Kripl mě vždycky pěkně sral. Úplně jedno, jaká verze hry to je, ale prostě ti leze na nervy tenhle týpek. Přesně tomu, jsem se chtěl vyhnout, to aby mě neskočil na tlamu. Ne, tady jsem vůbec neměl ztrácet život, ty vole. So bad. Mě totiž trošku sere, jestli to ten demon i na té arkádové verzi, jak on je prostě imunní, že on v tu chvíli skáče, tak ty do něj můžeš čískat, jak chceš, a on tě kupne do tlamy a je jakože no damage, no, frajer. OK. Jo, tak to vůbec nevím, že tady nějaký VR to bylo, to mě teda taky jako úplně minulo. Mě teda VRka nikdy nezaujaly, jo, já prostě jsem ani ty moderní VRka nikdy neměl na hlavě. Jako frajer, ty vole, tam ze mě udělal fackovacího panáka. Díky za tvůj follow, RetroHry.cz, ahoj, ahoj, vítej u nás, díky moc, že jsi přišel. Vítej, vítej. No, drsnou pařbu, ale... Drsnou pařbu, ale moc mi to dneska nejde, čověče. Hraju to jak ponosnej. Yeah.
Jo, a když si tuhle tu hru koupíte místo japonský verze americkou, tak místo těch týpků, nebo místo těch Poison Ivy, těch buchet, co tam chodí, s těma růžovými vlasama, tak místo nich tam chodí týpci, protože Evropanům a Američanům v té době přišlo špatný, jako to mlátit ženský, tak tam dodělali týpka, který má teda takový, jakože to triko, co mu končí nad pupíkem a nějaký upnutý kalhoty, ale... Je to... Já už nechci ztrácet další životy. Tak říkám, jsem se ani nezměnil za stůl, že jsem se ani nezměnil, když o tom mluvíte, co hraju, kategorii, že jo? Tak to přehodíme. Ale popravdě řečeno jsem dostal takovej nářez, že mám chuť si to normálně zahrát od znova. Protože to, co se mi tady děje, je úplně hrozný. Pojmenujeme to třeba SNES Night. Tak jo. Retrohry.cz, jak ses dostal na náš channel vlastně? Náhoda, když nás objevil. Samozřejmě jsem za to moc rád, jo, ale... Takový průzkum trhu. A celkově by mě zajímalo hromada z vás, jak jste se dostali k tomuhle tomu channelu vlastně, jak jste na nás přišli. Facebook, Instagram, náhoda, někdo vám o tom řekl, to mě docela zajímá. Jo, na YouTube fungujeme taky, tam děláme pořad každý čtvrtek, bo retrohrách. Temu Lukáš, ty píšeš taky dneska do chatu asi poprvé, že jo? Tak. Vítej tady. Už to zkoušel pacinkou na mě. Protože tady v té hře je rozhodující jeden moment, jo. To i když se podíváte na Rotax, kam se ty lidi dostali a co nahráli za skóre v této SNESové verzi, tak ten rozhodující moment je prostě před Sodomem a za Sodomem. Tam je vlastně boss v tomhletom levelu a ten boss rozhodne o tom, jestli v té hře se dostanete někam daleko nebo ne. Protože on je takovej záludnej parkan, že kdo se přes něj dostane, tak pak už je ta hra docela jako v pohodě. Ale v tu chvíli, kdy jste jako před ním ještě, tak prostě fakt je schopný mi vzít všech těch čtyři životy jako jen tak jako mrknutí. Díky moc bez mozku, že supportuješ náš channel. Díky za tvoje bitíky. Každý bitík, každý donate je pro nás důležitý, vybíráme cash na PlayStation 5, aby jsme vám pak mohli ukázat i zase nějaký nový, super, ultra, hypermoderní pecky. Tak doufám, že se nám podaří vybrat co nejvíc. To PlayStation 5 si samozřejmě i tak koupíme, protože nejsme žádný vyžírky, ale prostě peníze, co vybereme do února, tak chceme použít na nákup toho PlayStation 5. Takže kdokoliv, kdo nám přispěje nějaký drobáček, tomu za to děkujeme. A navíc, když přispějete přes ten odkaz, co najdete dole pod videem a napíšete tam vaše jméno, tak vaše jméno potom pojede tamhle z dole pod hrama na té liště s tím, kolik jste nám poslali kačáčků. Thank you.
A jsme tady. Tohle to je ten Sodom, o kterým jsem mluvil. Jsem si trošku zase k odmluvení s tou vědomou, nebojte se. Já tady rychle jenom prolítnu, co mi tam píšete na tom chatu, protože to absolutně nestíhám. Snažíte se dělat projekt o starých hrách? Hele, podle mě jsou Čechy moc malí na to, aby jsme se tady hráli na nějaký konkurence a přetahovali si lidi, když zároveň si myslím, že můžeme všichni úplně v pohodě spolupracovat, takže pokud máš nějaký retro projekt, do kterého bys mě rád jako zainteresoval, popřípadě i mý parťáky, tak stačí napsat a určitě si na to plácneme, můžeme se na něčem domluvit, jo? Co mi tam dál utíká? Jasný, bezmozek se vytáhá adresu, on ti chce jenom přijet pogratulovat, to je normálka. A dobrý, pokračujeme dál, máte tam toho hodně. Koukám, že většina toho je netématická, takže já pokračuju ve hraní a... Myslím si, že hrát si tady na nějakou konkurenci je úplně zbytečný, i když teda už jsem se sešel s lidma, co to tak viděli, že prostě jsem pro ně obrovská konkurence a musí mi dělat na schvály, což úplně jako popravdě nechápu moc, ale dobře. Nemyslím si, že tady jsme něco tak jako monopolního, aby jsme se museli jako tady s někým přijít a přetahovat si nějaký sledující a podobné blbosti. Přijde mi to jako pitomost. Je to hajzl. No jasný, já jsem obrovský borec. Ne, hele, děláme to asi 3 roky, ale samozřejmě tak hry hraju od 90. a prostě v těch retro hrách si troufám říct, že mám i docela přehled, převážně teda 8-bit, 16-bit. Pak nějaká ta éra PlayStation 2 jako. A to asi nečekal jsem, šmejt. A Sodom je vyřízený, a to znamená, že jdeme dál. Jakmile vás zabije tenhle ten parchant, tak totiž můžete opakovat třeba 10x tu hru a dostat se přes něj podle mě v té hře. V té SNESové verzi, nebo vlastně i v arkádě, on to je fakt parchant, dostat se přes něj je prostě takovej ten základní kámen toho, jestli se někam dostanete nebo nedostanete. Jo, celkově, co se týče nějakého toho hraní si na konkurenci a podobně, tak totiž já nechápu jednoduchý princip. Streamovat může začít úplně kdokoliv, v Čechách je spousta channelů, co teďka začali streamovat retro hry. A dělat si s někým nějaký naschvály a říkat, vole, ty seš moje konkurence, vole, a hlavně nechoďte koukat na toho druhého člověka a podobně, mně přijde jako blbost, když naopak v těch Čechách ta komunita, co to sleduje, není až tak velká a naopak spíš bude pro všechny prospěšný, když si mezi sebou dokážou ty fanoušky nějako předat a ty lidi se tak dozvědějí o dalších channelech, který streamují tyhle ty bezvadné hry. A jak říká Bezmozek, vítáme všech 16 sledujících. Vítáme všech 16 sledujících, co tady jsou. Doufám, že vás to baví. Navíc zároveň jakoby já se nebojím kohokoliv sdílnout nebo s kýmkoliv spolupracovat už jen z toho důvodu, že vím. Fakticky vím, že my máme absolutně skvělý fanoušky a i kdybych vám ukázal 10 ostatních streamerů, tak věřím tomu, že na ty naše streamy se vždycky vrátíte rádi, což mě dělá ohromnou radost. Jinak určitě mrkněte i na Axela, protože Standa taky hraje retro hry. Ale i jsem koukal občas, tam letí nějaká moderna, nevím jak to přesně Standa má. Viděl jsem tam, že zhrál i tu remasterovanou Mafii. Jak se vám vůbec líbila, kamarádi, ta remasterovaná Mafie? To mě docela zajímá. A koho tady máme? To mě nějaký zajímá. Vyhypujte to nějakýma smajlíkama, kdo jste tady. Ať vím, že žijete. Ale, ty vole, já jsem zapomněl vstát, pojď sem ty pakete. Tak, mladýmu jsem to vysvětlil.
Poltergeist paní byťákama dokonce. Děkuji vám, pane Poltergeiste, děkuji, děkuji. A tady naklepu frajery trošku. Jinak, kdo tady jste nově, neváhejte přijít na náš Discord, už jsem to jednou říkal. Dole pod videem najdete button, na který když kliknete tak na Discord, tak se můžete přihlásit do naší chatovací místnosti, je tam už nějakých 70 lidí, kecáme tam převážně o hrách, ale i o čemkoliv jiným, o muzice, o filmech, o blbostech, prostě cokoliv, takže kdo s náma chcete být v kontaktu a utužit tak naší komunitu, tak doražte na ten Discord. A pokud byste nás chtěli podpořit nějakou tou korunou, tak máte teďka odkaz v chatu, kde máte návod jak na to. O, Bezmozek odfandil, děkuji pane Bezmozku, a já to tady zase kazím, výborně, výborně. Pojďte, prd. Šmejda. Přehazovačka, ty vole Andore, no tak. Dneska jsem se teda chtěl zdržet jenom do 10, už je 11 a hrajeme dál, popravdě fakticky jste mě dneska udělali radost. Tím hype trainem, těma donatama, co jste mi poslali a těma vyťákama, co jste odfandili, díky moc za to, takže dneska máme takovou prodlouženou jízdu, bez mozku, jinak samozřejmě, kdybych to věděl, že budu hrát takhle dlouho, tak už jsem ti dávno psal, že jsme mohli dát něco pro dva. Mám hrozný chutě zahrát si Final Fight 2, takže musíme v nejbližší době vymyslet nějakej snesovej stream a něco tady zahrát takovýho. Ale si myslím, že tady jsem teda dneska skončil. Ne. A to je konečná. Já to kontinuovat nebudu, protože stejně už od začátku mě to štvalo, jak jsem to dneska hrál. A místo toho se seberu a dám si teda ještě jeden pokus. Jinak Břeťo, ty to máš taky, že jo, tenhle ten Final Fight na SNESku, tu jedničku. Ty ses dostal přes Sodoma, povedlo se? Já jsem se dostal ještě dál tenkrát a teď jsem to zkazil. Akcel jde pustý stream, dobrá. Já se pak když tak zastavím, když budu mít chvilku času, uvidíme, jak na tom budu, až to tady doťukáme. Ale dám si ještě jeden pokus, jdu opět za Codyho a uvidíme, jak mi to teď půjde. Budu se snažit být lepší než předtím. Takže možná budu trošku méně sdílnej, když tak mě někdo probuďte na jako fakt mi naklepe už na začátku. Tohle level má být no damage, ty vole. OK, 15 sledujících, tyjo, díky moc, že jste tady. Vypadám sympaticky, tak to jsi asi první člověk na světě, co si tohle myslí, člověče. Děkuju a určitě něco potom domluvíme. Když to bude jako něco, co mi dává hlavu a patu, tak si určitě na to plácnu. Jinak ještě než se mě rozutečete, předpokládám, že spousta z vás půjde za chvilku spát, nezapomeňte, že ve čtvrtek nás na YouTube čeká nová epizoda pořadu, kde se budeme bavit o arkádovce Punisher, kterýho mimochodem najdete i v arkáde hrách, pomůže Orny, v červeném újezdu, ale hlavně se budeme bavit celkově o té komiksové postavě, o těch filmových adaptacích, něco o seriálu si povíme, připravu o tom velkou reportáž, takže doufám, že se sejdeme ve větším počtu než v 5 lidech, jako tomu bylo nedávno na Silent Hill, jo? Koukejte dorazit vy, darebáci. A kdo nezná náš YouTube, je to youtube.com/retrohrac, úplně jednoduchý. Já jsem přivožil život ještě tady, jo?
To je horší jak předtím, normálně. Hrát a mluvit nikdy není sranda, to vám teda povím. Ten Monk Wu mě tam docela děsí, protože úplně jak se na mě rozeběhne. Bez nohého, který nemá patu, bys nebral, jo? Jsi šulin, ty vole. Blackjacku, ty jsi normální šulin. Konec, vole. Fakt jsem přišel o život tady, jo? Hele, za mě je best Punisher John Brenthal v tom seriále. Ten je prostě topovej. Tak jo, one more try. Prostě vůbec nechci v těch dementních levelech ztrácet životy, to je úplně hamba. Hopa! To je taková easy peasy fackovačka, takže prostě tady přijít o život, tak... Nikdo neměl nikdy v přímém přenosu vidět, jak tady přijdu o život. To jsem vás jenom zkoušel, jestli tomu věříte, že to tak neumím hrát, že? Tak dáme si podchod. Jak se snaží si mě obcházet vždycky? Šulíni. Tyjo, bezva. Právě mě přišel to upozornění, že retro hráč vysílá. Díky tyjo. Fakt brzo, když už tady jedeme hodinu a 40 minut, ty vole. Takže třeba myslím, že jsem měl já jeho bodnout a on ne mě kopnout, ale budíš. S tou hrou se hádat nebudu, mám jí rád. Tak ahoj Akceli, čau a ať se ti podaří stream. Pár facek jsem schytal, nejde to tak hrozný, jako to bylo předtím. Takže zatím v pohodě. Těším se hrozně, až dokončím svoji hru. Kdo o tom nevíte, tak dělám na vlastní hře. Najdete ji na YouTube profilu Bouncer Games a je to vlastně předělávka 8-bitového Final Fightu do lepší grafiky, lepšího stylu, lepšího stínování a tak dále. Zároveň tam dodělávám i nějaký samozřejmě nový postavy, nový levely a tak dále. Spolupracuju na tom s panem Rainem, který k tomu dělá soundtrack a věřím tomu, že ta hra se vám bude líbit. Tyjo, hezky. Hele, víte co, já vám tam pošlu odkaz, nebo kolik bude stát, ta hra bude for free, protože já na Final Fight nemám autorský práva, takže ji dělám jenom tak jako, pro radost, nebo respektive je to můj druhý projekt, na kterým dělám. Víceméně se pořád ještě té tvorbě her učím, takže zatím jsou moje hry zdarma, asi tak bych to řekl. Tak házím vám tam odkaz, takže kdo koho zajímá, na kterých hrách pracuju, tak se může podívat tady na tom odkazu, co jsem teďka dal do chatu. Uvidíte projekty, na kterých dělám. Jinak Slider Frost, jsem rád, že tě baví nás sledovat. Doufám, že bude bavit i do budoucna
snažíme se to dělat vtipně a dobře. Ne, já ho vždycky přehodím, abych to měl dělat přejástěnsky, naběhnu k tomu, aby mu mě dal bombu. Ne, proč jsem mu nestihl uhnout, ty vole, to jsem myslel, že to ještě stihnu, jako tak. Respektive měl bych to s ním, na to jsem tam přesně číhal, jak jsem ho viděl, tak jsem šel do boku. No, dostal jsem čistý život, ale musím se postarat o to, aby on mi nevzal ten pátý, tohle ten šmejt. Ne, tohle hajzla, nechám to. On tam stejně stihne ten molotov hodit, ty vole, to je takovej zasraný kripl. Je prostě, vole, fuck off. Ne, prostě mě ten život tady, vole, musí vzít tohleto. Prase pitomí, nebo vlastně ani ne on, ale ty pitomci, co mu tam chodí pomáhat, ach jo. Ach jo. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Hrál s Hedám Trz, vydáš rekorda. Jo, Rejne, to je ten OST, co jsi mi dělal do Mighty Final Fightu předělávku. Jinak nazdar, chlape, já jsem ji nebyl seš ještě tady, já jsem myslel, že zkoušíš to víčko. Ty vole, takhle mě vyfackuje. To si děláš prdol, vole, ty kriple, vole, mrňavej. No, ještě Endoreho, jo, tam ještě... Aha, tak to ne, vole. To se nemohlo stát tohle vůbec. Ten dement, vole, mě tam prostě vyfackuje. To je možná ještě, je to horší, že jo, předtím jsem měl víc životu. Ach jo. Kriplovia. No a budeš zapínat toho Maria? Já budu za chvilku končit a myslím si, že bude ideální šance na ten raid, co jsem ti slíbil včera a neprovedl. Tebe jsem čekal, hoku. Ne, hoči. To jsem dělal i na druhou stranu. Přesně takhle. Ne. Ten má za životu blázen. Si to protáhně, tak jo, no. Teďka, když máš to víčko, jak bys potřeboval streamovací kartu, co, kámo? Aha.
moment, něco se nám zřítilo, za chvilku jsem zpátky, jo? Jsem zpátky, buďte v klidu. Pouze se nám zřítila polička. Jinak, kdo neznáte Tondu, teď ho uvidíte, přeje tady se mnou. Pojď sem ke mně, Tondo. To je můj spoluhráčský pes Tonda. Nazdar, Tondo, ukaž se do kamery, všechny pozdrav. Nazdar, lidi, čau. Pošlete mi něco na granulky, jo? No, Tondo, tak jsi zkusil. A jdeme pokračovat v mlácení padouchu. Budeš u mě? Budeš na klíně, jo? Jo, budeš tady, tak ještě něco zamruč. No jo, smraďochu. Tak jo, a jdeme na to. Tak, buď u mě, jo, buď hodnej, nezlob. A mě se mi nevrť, jestli někdo tobě zabiju, vidíš. Bezmozek poslal byťáky, děkuju bezmozku. Tak, pojďte. Ne, nechci, aby se skolem mě. Vůbec mě neskoušejte uklíčit. To nedopustím. Tak pojď, frájo. Nebo buktičko. Hele, tak Čuza to má za sebou. Jako fakt mi tam nedali dosudu jídlo. Ty vole, já jsem marnej dneska. Tady trošku vysvětlím všechno. Když ve hře není míč, pomůže ti tyč. A kvič. Na Twitch. Partners, oh yeah. OK, to vyšlo. Že jo, Tondo? No, Cody moc dobře ne, Cody hraje jak koko. Jak kokody. Máte doma někdo Origo Snesko ještě z vás, co tady dneska sledujete? Chceš dolů, Tondo? Tak počkej, já tě musím sundat.
Tak se rozlučte s Tondou. Čau. A Tonda pokračuje ve své cestě zbloudilého samuraje. Tada. Jde ti pomáhat, pryč. Au. Napsal jsi mi na fotbal OK, pak na to kouknu, jo? Ale to byl podráz. Co z něj jako nestíhám už jako doběhnout. To je prostě, on má ty vole tak neuvěřitelný damage, vole, že ti jednou srazí při běhu ty vole a vebe ti prostě celý život. Nebo celý vole, života. Pitomý prase, vole. Tak mě tenhle idiot, vole, jo, to je co to říkám, prostě Sodom umí rozhodnout o tom, jestli člověk půjde v té hře dál nebo nepůjde. On je prostě takový to dělítko mezi začátkem té hry a pokročením někam v té hře. Kokot. To je špatný už tohle. Je to fakticky je to zmetek. Že nemám chuť pokračovat, když jim ten jeden život, tak vím, že to je prostě průsad už tohle. Je. Bída a bolest toto. A bez mozek má tančícího panáčka, dobrá. Oh my god. Oh my god. To auto, chtěli mě s ním přejet ty zlý panáci, teďka už tam nemůžou za mnou přijet, když jsem to auto zničil. Co mají všichni bez mozku? Ty panáčky, já nevím, já se mají díky sem nikdy moc neřešil, ale co jsem to pochopil, tak ty tam dneska budem k nějaký jako další prostory na smajlíky, takže pravděpodobně budu muset dokreslit nějaký nový smajlíky na vodevykání. Ne. Jak se napojil aspoň toho Eddieho, aspoň k němu se dostat, tyjo. Nevím, že to bych musel ty šmejdy dát jakože no damage, ty dva Andory tam. Se obávám, že se mi asi nepovede, kamarádi. Co to zvládáte za smajlíky, to jsou nějaký bakíny, ne, tam. On tě kopne, vole, on tě prostě kopne, tenhle dement jde a kopne tě do prdele, jen tak jako for fun, vole, a pak přiběhne tato pitomá zruda a narazí do mě hrudníkem.
Pandorevo, nenávidím tě, jak chci, abys to věděl. Vagi clean smilíky? Jako vagi clean smilíky? Ty zhebni, vole, jsi nudnej. A jsme tam, kde jsme byli, a možná ještě hůř než předtím. Ne, to jsou prostě takový dvě svině tohle, že... Ne, neskákej se mnou, vole, ty kokote jeden, vole. Tak já dám continue, zkusím to ještě jednou. To continue jdu asi levelu od začátku, jo. Ale půjdu s těma všema životama, mám pocit, co jsem měl, jo. Je to takovej trošku podvod, ale aspoň se ještě někam podíváme. Jsem musel trošku asi rozehrát v té hře, no, protože prostě, jak to člověk na to nehraje, tak... Já to mám takhle se vším, že já fakticky tu hru si musím zahrát dvakrát, třikrát za sebou, abych si trošku jako osvěžil, co se tam děje a někam jsem se dostal, no. A pamatuju si, že když jsem si to koupil, ty začátky byly krušný, já přes toho Sodoma jsem se nemohl dva měsíce dostat. A to jsem to hrál jako třeba šestkrát za sebou, prostě ne. Líbí, jak oni mají talenty nenechat ani vstát tyhle ty prasata. Fakt jsou otravný tyhle tipce. Neuvěřitelně. Potrgaj zajpuje, díky, potrgaj jste. Koho tady ještě mám? Kdo tady jste? Vyhajpujte to, pojďte. Šupky rupky. Jinak, jak jsem poslal ten YouTube channel, tak kdo tam nemáte odběr a ta hra vás zajímá, tak nezapomeňte ten odběr tomu Bouncer Games dát, protože tam budu přidávat všechny nový videa ohledně svých her, ohledně svých projektů a tak dále, takže ať to když tak máte rovnou z první ruky hnedka jak to vyjde, jo? Sorry, něco tady na mě skáče z prohlížeče, takže mám občerstvovací pauzičku a páto, že asi můžeme pokračovat. 12 sledujících a naši jsou aktivní 2. Haló, co je s váma? Nespěte mi. A, duálka se nám rozjela, díky za nic. Dobrý. Jsi to taky, to je dobře. Já moc ty zbraně nepoužívám, ale člověče, v té konzolové verzi jsou možná trošku lepší než ty arkádové, že bych si je možná tímhletím tady mohl trošku poladit. Tady kluky trošku hříznu a píchnu. Vůbec jsem přišel, ale jako... Trošku se mi tady počukal, ne, si myslím. Nejhorší tam je ten dementní Andor, to je tak otravný šulin prostě, že? Opa. A jdem na ně, no, s pěti životama už bych mohl možná někoho zabít. To jsou takový dvě svině tohle, jo. Prostě on tě nenechá ani vstát, jakmile tě jednou praští a schodí na zem. Tak spíš automaticky o celý život, protože oni tě prostě nenechají, vole, nic ani zkusit na ně. Teď jsem třeba tu tyčej nechtěl vzít, jo, to je prostě... Fuck off, vole, oba dva sráčové.
Nestere, že ten meč jde, vole, šestkrát skrzeně. No, vidíš to, už si... Ten damage, vole, co ti udají se životem, tyhle kurvy. To se fakt jako zbláznili, to vole. Ale dokázal jsem si je poladit taky už několikrát. Jak to, že bezmozek má ovladač? To se stalo za ten hype train? Nebo jsi jako předplatil tu druhou úroveň? Tak já chci obejít se zadu a on mě stejně narazí. Ale tak teď ho může být v klidu, ty ho máš na triku, ne? Ten ovladač přece. A mimochodem taky. Ohoho, když jste ještě neviděli náš merch, tak tady je náš merch. Retro hráč. Tak jo. Kus kravin, jde mi zabít. Jinak někdo se minule ptal, jestli plánujeme nový merch. Ano, nový merch plánujeme, nějak po novým roce spustíme objednávky. Až se uklidnějí ty šílenosti s Vánocema, tak v lednu pustíme nějakou novou edici, zase tam bude nějaký nový potisk. Jo, jinak Blackjacku, ty jsi tady ještě, musíme se nějako sejít, abych ti dal toho Dooma, máš tady ten pin badge, co jsi vyhrál. Tady je dobrý nechodit úplně nakonec, stačí mu, když se mu objeví životy a počkat tady, protože on, když jdete víc dopředu, tak mu začnou chodit i kámoši na pomoc a to u něj úplně nechcete. On moc bojovat neumí, takže se dá docela dobře sejmout. Ne teda vždycky, jak vidíte, ale prostě, jo, a jakmile on popojde obrazovka hodně dopředu, tak mu začnou chodit ty jeho parťáci a pak je to na houno. Má teda taky slušný damage. Já se doma začínám říkat, jestli ta evropská verze není jako nějaká jednodušší, protože tam jsem ho jako vyťukal docela v pohodě a tady prostě teďka dostávám takovýho čouda. Mám ho Xingla. No ale prostě vidíte to, jo, jeden level a já jsem přišel o 6 životů, ty vole, to je... Jinak Krainis, pokud seš ještě tady, tak na tohle ten soundtrack bude taky potřeba nějaký remaster. Ten soundtrack je úplně top. I love it. Se nechám zabít a napojím se znova s těma 6 životama a zjistíme, jestli se vůbec ještě můžeme dostat někam dál, jestli vůbec ještě uvidíme, protože když jsem hrál na rekord, tak jsem se na ten jeden kredit dostal sem, do té level, kde jsem skončil a dál jsem se v Final Fightu jedničce na SNESku jakoby nikdy nedostal. Ale tady jsem byl schopný sem se dostat na jeden kredit. Dál ty levely už neznám. Ty retrohry mají úplně úžasný soundtracky, jako já jsem díky bohužel za to, že jsou lidi jako Sešty Reine, který dělají prostě šatý remakey, remastery a ty OSTčka udržujou naživu, protože to je úplně neuvěřitelné. Firefrost, to nevím, já to přemýšlím, kdo je Andre the Giant, mě to nic neříká.
Ale postava Hugo Andorého se pak objevuje v dalších dílech Street Fightera, takže jestli hraješ třeba Street Fighter Alpha a takovýhle hry, nebo Tekken versus Street Fighter a podobně, tak tam je postava jménem Hugo. Jenom vyloženě Hugo se jmenuje, myslím. A ta postava je Andore z Final Fightu před lety. A je odporná, mě úplně hrozně štve. Andre the Giant. Já už se taky vybavuju. To je wrestler, tuším, wrestler, nějaký zápasník. Mám dojem, nehrál i s Arnoldem v Conanovým nebo v něčem. Pokud si to teda zase s někým napletu. Wrestler a herec, jo, tak už jsem v obraze, jo, už vím, jasný. Jo, tak to je dost možný, že je podle něj udlaný, určitě. No, ale jsou čtyři, kate, takže bych řekl, že to je spíš celý retro hráč, ty týpci. Ten Fousa, teď seš ty. Bilbo. Bilka. Katbu. Ty dva šmení, oni tady už nejsou tak hrozný, jenom ty dva v té kleci, já nevím, jestli mají nějakou jako větší agresivitu nastavenou nebo něco, ale tam jedou mnohem větší bomby než tady teda. No, ty už se dají. Ale ty dva v té kleci, to jsou fakt parchaní. Teď jsem ho měl teda chytit, ale okej. Sud mě napálil na mršku, vole. Myslím si, že nebyl poslední, co tam jel ještě. To je zlaté cihličky. To mě teda třeba štěl, že ten port není moc optimalizovaný, že ta hra se chvíle má jako tak kouše. A velký problém s tím má i Final Fight 3 ve chvíli, kdy hrajete pro dva hráče. To je taková docela otravná vlastnost té hry. Dobrý, holky jsou hotový. Hlavně si je tady nepustí do zad. Záchodová část. Změna soundtracku. Jinak tady, kdo zná soundtrack ze Street Fightera, tak určitě mě dá za pravdu, že tam je vysamplenej výběr postavy ze Street Fightera. Teď. Jste jasný, když vybíráš ve Street Fighteru postavu, tak tam hraje dost podobná melodie, to bylo. Ne úplně stejná, ale hodně podobná. Samozřejmě, kdo to neví, tak Street Fighter i Final Fight má na svědomí Capcom, takže je to dost velká šance, že ten soundtrack je tam předzatej. Dokonce tuším, nechci kecat, ale mám takový pocit, že původně Final Fight měl být právě Street Fighter 2, jenomže
oni udělali Street Fighter 1 jako versusovou mlátičku a pak se rozhodli udělat Street Fighter 2 a ten vývojářský tým přišel s touhle hrou a těm CEO se to jako moc nelíbilo, říkali prostě ten Street Fighter má být mlátička jeden na jednoho a vy jste nám tady udělal hru prostě, kde dva týpci rubou celý svoje okolí. No a tak vzniknul titul Final Fight a Street Fighter 2 pak byl úplně jiná hra. Mám pocit, že nějako takhle s tím Final Fightem 2, nebo Final Fightem 1, a.k.a. Street Fighterem 2 bylo. Mimochodem Capcomu se tohleto stávalo dost často, že stejně tak, když dělali Resident Evil 4, tak vlastně omylem vzniknul Devil May Cry. Takže týpek měl dělat Resident Evil 4, udělal Devil May Cry a oni úplně jako WTF, co to má společnost s Residentama. No tak to přejmenovali na Devil May Cry, dali tomu šanci vlastně jakoby solovýho titulu a ten Rezík se pak dělal jakoby na... Už to pustil Reynou a už budu brzo končit. Co ty kriplové, vole. Plamenu meťáci, vole. S čítama na brýlí, že jo? Potrgaj se moc těší, já teda taky. Musím říct, že tohle rok se na štědrý den těším a celkově i jako na svátky, na tu pohodu a to. Nevím, jestli je to tím, jak jsme byli prostě všichni zavřený doma. Ale prostě těším se, až jako opadne troška toho stresu a všech těch s prominutím sraček kolem, co na nás teďka všude se valej a chutnáme si nějaký cukrový čaj. Co? Cukrový kakajíčko. Sežereme kuřízek překapranejím a rozbalíme si dárečku. Jo. Tenhle rok se na to fakt jako obzvlášť těším. Tady vykopačkujem kluky. Teď mě skočil pozadu, to jsem vůbec neměl v plánu, aby se stalo. No, pojďte kluci, pojďte všichni. To nejme s námi, kdo ze Slovenska cukroví. My hlavně musíme vítězů soutěže ještě na Slovensko poslat dva hrnky. To asi ne. Tenhle týden bych rád odeslal. Jo, teď třeba jak to loadovalo, prostě to je hrozný, jak se zpomalí ta hra. To mi dělá úplně nervy. Je to hra na konzoli, kurva, to jste to nemohli optimalizovat tak, aby se to nekousalo, ale... Ta hra vyšla jenom na tu konzoli přímo, na nic jinýho.
Rejne, popravdě bych byl nejradši, kdyby si sem přijel vole na návštěvu a konečně já bych ti ten hrnek dal osobně. Ušetřil bych za poštovní, to za prvé, a za druhé bych tě konečně už rád viděl, vole. Chápu, že teďka to nejde, ale... To samý samozřejmě platí i pro Fliga. Takovou facičku mi dal. Jinak Jimbo mi psal, že ve středu snad bude mít čas něco streamovat, takže očekávejte, že ve středu nás čeká tady na Twitchi Jimbo's Rage. Nevím, co bude teda hrát ten chalán, ale... Abigail, tak pojď ty hajzle. Tohle tento je úplně super parchant i v tom Mighty Final Fightu, když tam teda dává pusinky, což je zvláštní, ale jinak je to zmetek. A tělo má od Andora ukradený, kdo jste si toho nevšimli, tak Hugo Andor s jinou hlavou je tenhle typek. A je to dement, vole, určitě. Já jsem u něj jako nikdy nebyl na stesku, takže já neznám ani žádný jako taktiky, co na něj platí nebo něco, vůbec nevím, co s ním mám dělat. Ale vím, že direkt má pěkný. Jo, bude hrát retro určitě, si myslím. Obejmi ho k smrti, to dělá od mě a obejme mi to 3/4 života, tohle jeho obětí. To je fakt debil. Co to je jeden, vole? Věřte, že mu ještě ani neubývají životy, ty vole, už ti vzal asi 4, vole, to je fakt pinda. Pal do piče. Hele, ty to bude rychlý. No, tak to možná to bude rychlý se mnou, uvidíme. No, bude to rychlý se mnou, protože to je dement. V tigrovaným tílku, vole, pičus. Nasrat. Ani omylem, už to znova nejdu. Už ne, dneska. Někdy příště. Štěl mě ten Donkey Kong jinak, kdyby se někdo chtěl zeptat, proč jsme ho nehráli, chtěl jsem ho dneska pustit, že budeme pokračovat a z té hry se mě prostě vymazal ten save ze včera, z té cartridge, jo, takže nevím, co jsem udělal špatně, nebo jestli jako po restartu se ten save jako z toho smaže, ale prostě mi z té cartridge zmizel, takže dneska Donkey Kong nebyl a dlouho nebude, dokud nebudu mít náladu to procházet celý znova, to mě docela vyfaklilo, že mě tohle ta hra udělala, to bylo takový docela otravný. Jinak Rejne, jestli se ještě nezapnul ten stream, tak máš s nějakým raidem smůlu, protože už je to půl hodiny zpátky, co jsem ti říkal, ať to zapneš, že jdu to a ty si tam hraješ určitě doma na víčku, vole, a já už to pomalu budu ukončovat. Zapnul ho, tak to má jediné šťastie. Tento chalaníz, protože já vás k němu nasměruju. Kdo máte rádi Mária, Super Mária a nevíte, že ta hra může mít i extrémně šílený, těžký a debilní levely, tak vám radím, koukněte se na jeho channel, kam vás teďka za chviličku pošlu, protože on ty levely dává docela dost dobře, což mě fascinuje, jak on to hraje. A
Vy ostatní, co jste přišli dneska třeba poprvé, dali jste follow, dali jste like nebo něco, a nebo jste poslali byťáky, poslali jste nějaký peníze, za to vám moc krát děkuju. Vážně, dneska jste byli doopravdy úžasný, bylo to s váma hrozně moc super, a my vlastně, co jsme teda dneska projeli, tak to ještě tady udělám rekapitulaci. Hráli jsme Super Ghost and Goblins, japonskou verzi, potom jsme hráli Batman Returns, japonskou verzi, a potom jsme hráli Final Fight. No hele, Blackjacku, zrovna ty ses dneska moc nečinil, jo? Zrovna ty ses dneska moc nečinil. A mimochodem, ty záznamy nahráváš tak pozdě, že je stíhám nahrávat sám, vole. Takže jako... asi rozkoušu ten tvůj pin badge. Ne, hele, díky moc. Mějte se hezky. Běžte všichni pozdravit teďka Reina. A kdo to, kdo ho nefollowujete, tak mu dejte follow. A opatrujte se a hlavně, jak říkáme vždycky s Katem, hrajte retro. Čau.